Poprosím vás, jestli byste byli tak hodní a zavřeli na chviličku oči. Nebojte se, nebudu po vás chtít nic hroznýho, jenom to, abyste si zkusili představit jednu situaci. Zkuste si představit, že vám je třeba 80 let. Jaký to vaše stáří je? Jak se cítíte? Jste rádi, že už jste v důchodu a máte čas užívat si věci, na které jste neměli celý život čas, anebo jste smutní z toho, že větší část vašeho života je za vámi a tak si nedokážete užít ani ten zbývající čas? Kde se to vaše stáří odehrává? Jste doma, na chalupě, na pláži? Je tam s váma někdo? Je s vámi někdo z vašich blízkých? Někdo z vašich přátel? Máte nějaké svoje oblíbené rituály, které jste měli celý život a zůstaly vám i ve stáří? Třeba, že si první kafe dáte vždycky v 11:30, nebo že po obědě jdete na půlhodinovou procházku? Co je ten váš rituál? Chviličku si tuhle představu vašeho ideálního stáří prožijte. Jestli už ji máte, tak můžete otevřít oči. Asi nikdo z vás ve své představě neměl stáří, jako je na téhle fotce. Asi nikdo z vás sám sebe neviděl na posteli v nemocnici nebo v LDNC a přesto velká část lidí má závěr života a svoje stáří právě takovýhle. Teď by se asi hodilo říct nejrůznější motivační citáty, takový ty věty, které jsme každý slyšeli 150krát a stejně se podle nich neřídíme, protože žádná taková věta ani citát nejde jenom vyslechnout, ale je potřeba si ho i prožít. A navíc ve správnou chvilku. Tou správnou chvilkou je pro někoho třeba to, že mu umře babička, pro někoho to může být to, že ho opustí životní partner, pro někoho uvědomění, že vlastně už 15 let pracuje ve firmě, kterou nemá rád a že ho práce vůbec nebaví. Já nevím, jaký impuls je ten váš, ale rozhodně vím, že se ho vyplatí hledat dřív, než v nějaký fatální životní situaci. Pro mě z jedním důležitých momentů v mém životě bylo setkání právě tady s tou paní, která je z pochopitelných důvodů na té fotce rozmazaná. Byla na jedné LDNC, kde jsem pracovala a vždycky, když jsem do toho pokoje vešla, tak tam ležela a koukala se do prázdna. A já jsem měla pocit, že úplně cítím ten její smutek a to její osamění. Nikdy neměla žádnou návštěvu, pořád jenom ležela a koukala. A nikdo z nás nechce takhle dopadnout, ale úplně každý z nás takhle dopadnout může. A jedna z věcí, kterou si v tu chvilku budeme přát, bude to, aby se o nás staral někdo, kdo je lidský, empatický a laskavý. Někdo, jako je třeba Dana. Dana pracuje ve zdravotnictví 44 let a pořád je přesvědčená o tom, že dobrá vůle věci posunout a dělat věci jinak má smysl, i když se nepovede něco hned změnit systémově. Když byl covid a pacienti a klienti měli zakázané návštěvy a Dana viděla někde na pokoji někoho, kdo je smutný, tak k němu přišla, objala ho a říkala, toho obětí máte od syna, tohle obětí vám posílá dcera. Stejně úžasnou pečovatelkou je pro mě Saša. Saša pracuje v hospici a říká, že podstatou péče je to se pacienta nějakým způsobem dotknout, ať už slovem nebo fyzicky. Stejně obdivuhodnou je pro mě i Jana. Jana je daňová poradkyně a když její maminka onemocněla Alzheimerovou chorobou, tak se rozhodla, že vystuduje sociální práci a že se bude částečně věnovat pečovatelské profesi a nastoupila do domova seniorů. Chci zmínit i Dominika. Dominik začal pracovat v domově se zvláštním režimem, když mu bylo 20 let
a absolutně se našel v práci s lidmi s demencí. Jestli jste někdo viděl film Nedotknutelní, tak Dominik je takovej ten typ, jako byl pečovatel v tom filmu, který se stará o toho muže na vozíku. Je to rebel s velkým srdcem, který, když měl třeba v péči paní, která byla už ve velmi pokročilé demenci a odmítala se chodit koupat, tak jí v koupelně začal pouštět Elvise Presleyho, protože ho měla v mládí ráda. A v tu chvilku bylo po problému, protože ona byla od té doby v koupelně vždycky jako první. Dominik je zároveň člověk, který, když vidí na noční službě, že někdo z klientů naříká, tak jde do jeho pokoje. A když je tam volná postel, tak se do té postele lehne, pustí si televizi společně s tím klientem a mají pohodu, jak on říká. A nechce zapomenout ani na Františka, kterýho jsem potkala v domově seniorů během covidu, kde jsem vypomáhala s péčí. A František mi kladl na srdce, Simi, tady paní Míková měla vždycky ráda čaj z tohohle hrnečku, pila z něj celý život a byl bych rád, kdyby si ten čaj do něj dělala i ty. Paní Míková byla v pokročilé demenci a už ani nevěděla, jak se jmenuje, ale měla to štěstí, že se o ní staral někdo jako František. Tady těch pět lidí, který jsem tady vyjmenovala, jsou pro mě nejúžasnějšíma pečovatelema, který jsem zatím potkala a jsou to právě hrdinové té zmiňované knihy Hořím. Mě hrozně vadí, že o pečovatelích mluvíme jako o lidech, který jenom přebalují starý lidi. Nebo v lepším případě o nich říkáme, že to jsou andělé na zemi. Oni ale nejsou ani andělé, ani jenom ti, kdo přebalují starý lidi. Mají to být především respektovaní a adekvátně zaplacení profesionálové. Moje kolegyně Karolina Putová, která vede ten zmiňovaný program doma v domovech seniorů, říká, že od cizích lidí očekáváme, že se o naše blízký budou starat líp, než jsme toho schopní my sami. My se tak strašně bojíme toho odcházení a péče a stáří, že jsme schopní naše blízký v té nejzranitelnější chvíli, kdy jsou úplně nejkřehčí, svěřit vlastně úplně cizím lidem, o kterých si navíc myslíme, že jsou jenom levná pracovní síla. A my bychom rádi tady to s tou naší prací nějakým způsobem posouvali a měnili, protože jsem přesvědčená o tom, že pečovatelství je jedna z nejhezčích profesí. Je to úplně největší služba, který je člověk vůči člověku schopen. Je to velmi intimní záležitost a zároveň něco, co je nesmírně obohacující. A my se tím, že se tomuhle tématu vyhýbáme, vlastně ochuzujeme o ty nejkrásnější příležitosti k zastavení se. Protože máme strach. Ale já věřím tomu, že opakem strachu je láska a ve chvíli, kdy se tomu strachu dokážeme postavit čelem a dokážeme ho pojmenovat, tak zmizí. A v tom prostoru, který vznikne, máme příležitost najít něco krásného právě díky té lásce a díky té blízkosti, která se tam najednou objeví. Já jsem vystudovala sociální práci, ale celý život dělám spíš v managementu, věnuju se fundraisingu, různým strategiím a podobně, ale ta sociální pracovnice ve mně pořád někde je. A tak jsem asi před 8 lety začala dělat dobrovolnici v domovech seniorů. A potkávám tam spousty klientů, mezi nima i Mílu. Míla byla 96-letá bývalá modelka, která byla posledních 6 let svého života v důsledku nádoru na sítnici nevědomá. Ale hlava jí fungovala skvěle a byla velmi bystrá, velmi vtipná. My jsme se hodně spřátelili a já jsem za ní chodila 3 roky každý týden na návštěvu. A jednou se nám stalo, že jsme ji nemohli ráno probudit. Bylo vidět, že žije, dýchá, na nějaký úrovni vnímá, ale nepodařilo se nám ji probrat natolik, aby otevřela oči a aby něco řekla. Takže jsme zavolali záchranku, já jsem s ní odjela do nemocnice, kde v jednu chvíli, když byla připojená na nejrůznější přístroje, začal ten rytmus tak podivně zpomalovat a ona mě v tu chvilku hrozně silně chytla za ruku, i když pořád byla v tom zvláštním polovědomém stavu. A můj strach v tu chvilku vystřelil úplně na maximum. A já jsem se tak hrozně bála, že mi nezbylo nic jiného, než to vlastně úplně pustit. A objevila se mi taková věta, jestli už máš odejít, tak běž. A ona neodešla, oni nás vrátili zpátky z nemocnice s tím, že je stabilizovaná a že jí nic není. A já jsem druhý den ji šla navštívit do toho jejího domova seniorů, kde žila. A šla jsem tam s takovou úzkostí, v jakém stavu ji asi najdu. A našla jsem ji
sedět na posteli, poslouchala hudbu, do rytmu si tak kinklala nohama. Zdálo se mi, že je vlastně docela šťastná, že zažila nějaký velký dobrodružství, se kterým už vůbec nepočítala. A volala na mě: Simonko, přežili jsme moji smrt, musíme si začít tykat. Takže to byla její reakce na takový jako fatální moment v jejím životě. A ten náš vztah se ještě víc prohloubil a začali jsme si o těch tématech povídat vlastně ještě víc. Ptala jsem se jí na to, jaký to bylo, jak se cítila, co prožívala. A užili jsme si spolu ještě další krásný společný čas. Když bylo léto, tak jsem jí nosila její oblíbený borůvky a maliny a koukala jsem se na to, jak si jednu po druhým vychutnává a přemýšlela jsem o tom, jestli se jich dožije ještě příští rok. A taky, jestli se jich dožiju příští rok já. Když byly Vánoce a ona už byla hodně hubená a potřebovala mít stravu mixovanou, tak její největší obavou bylo, že přijde o kapra se salátem. A já jsem jí tehdy přinesla osmažený rybí prsty s tím mletým masem, donesla jsem jí rybí bramborový salát a dělala jsem jí takový mikrosousta a smáli jsme se tomu, že vypadá jako piraňa, když se je snaží těma dásněma nějakým způsobem zpracovat. A byly to její poslední Vánoce, protože v březnu dalšího roku bohužel zemřela. Lidi mají hrozně rádi tady ty příběhy a pořád je po mně vlastně někdo chce a vždycky se u toho všichni dojímají a usmívají a rádi to poslouchají. Ale já vám chci říct, že pro tyhle ty příběhy si nemusíte chodit do domova seniorů. Jsou to příběhy, které máte úplně na dosah ruky každý den ve svém vlastním životě se svýma vlastníma blízkýma. I když jsem si vědoma toho, že projevovat nějakou pozornost a laskavost vůči těm blízkým může být často těžší než vůči těm cizím lidem. Ale komunikace a vztahy jsou jedna z největších životních výzev, kterou máme a je potřeba s tím tak pracovat. Samozřejmě, že když přijdete zítra domů a donesete třeba ty zmíněné borůvky nebo maliny svýmu manželovi a on zrovna řekne, že na ně nemá chuť, že vás to naštve. A samozřejmě, že když pro tu svoji ženu vymyslíte nějaký výlet, o kterém dlouho mluvila a ona ho zrovna odmítne, tak se budete zlobit a budete říkat, že to nemá cenu. Ale ono to nikdy není o té reakci toho druhého. Je to o tom vašem rozhodnutí, o tom, že dáte pozornost právě tady těm věcem a tady těm situacím a že se rozhodnete se tímhle způsobem chovat k sobě i k druhým. A když to uděláte, tak výrazně zvyšujete šanci, že až budete starý, tak i k vám přijde někdo, jako je Dana, Jana, Saša, František nebo Dominik. Někdo, kdo vám přinese snídaní a zároveň vám ještě řekne, jak je venku, protože bude vědět, že z postele na nebe nevidíte. Někdo, kdo bude vědět, jaký máte rádi kafe a bude vnímat tady ty drobnosti, které jsou pro vás důležitý. Oni nakonec totiž zbydou jenom tady ty úplné drobnosti a úplné maličkosti. A já jsem si vědoma toho, že to začíná trošku smrdět těma motivačníma citátama, který jsem tady zmiňovala na začátku. A je mi jasný, že to s nima dopadne asi podobně. To znamená, že půlka z vás zítra už vůbec nebude vědět, o čem jsem tady dneska mluvila, ale je to úplně normální. A zároveň ale si myslím, že mezi váma je spousta lidí, kteří mají to téma péče aktuálně v životě. Určitě je mezi váma někdo, kdo zrovna prožívá se svýma rodičema nebo prarodičema situaci, kdy musí řešit nějakou péči o ně, kdy musí přemýšlet, jak se o ně postará. Určitě tam máte nějaký strach z toho, jestli to zvládnete a jak to vlastně zvládnete. A hledáte způsob, jak to co nejlíp nakombinovat. A speciálně vám bych chtěla říct, abyste se nebáli. Abyste se nebáli a i když nemůžete změnit ten zdravotní stav toho vašeho blízkého a nemůžete zastavit jeho stárnutí nebo postupující nemoc, a nemůžete možná ani zmírnit to jeho utrpení, tak můžete udělat třeba to, že mu namažete chleba tak, jak ho má rád, že mu uděláte čaj do oblíbeného hrnku, anebo že mu pustíte v koupelně Elvise. A ono to vůbec není málo. Děkuju. Thank you.